tom jsem prožil tím Krankenbau, že ten transport zářijový šel do plynu a ty všichni doktoři a ten blokový a všichni odešli a zůstal jsem v celé nemocnici, která byla plná lidu, já sám a ještě dva. Taký Rudolf Rosen, medic, a Jirka Richter, který byl ošetřovatel tam. Náhodou tyhle dva lidi to přežili. Tak ten Rudla Rosen dneska žije v Kanadě a tenkrát ho jmenovali jako blokovým. A ten Jirka Richter tam zůstal, že byl ošetřovatel. A my jsme vlastně zase zasloužili, že ty nemocní vlastně neumřeli hlady, že to tam začalo zase fungovat. A byla to výjimka, kdy nemocní nešli do plynu. Že šli zdraví do plynu a ty nemocní prostě tam nechali ležet. Taky se tím zachránili někteří. A já si pamatuju, když v noci najednou přijel Mengele s autem a doktorem Helmanem, který byl šéf-lékař všech nemocnic, tam bylo několik baráků. Doktor Helman běžel kde bydlel a vytáhl pod kavalcem kufr a vytáhl z něho seznam všech lékařů, jejich rodinných příslušníků a s tím odjeli autem zpátky do Alagru, kde tyto lidi byli vyreklamovaní, kteří nešli do toho transportu, takzvaně do Heidelbergu, kam jim říkali, že jdou, ale oni vlastně šli do plynu. A tyhle lidi se vrátili do tábora a pak ten A-lágr byl v noci zlikvidovaný. Předně bych chtěl říct, že jsme vlastně byli svědky toho, jak je odvážej a v tom Krankenbau, v té nemocnici byly v okna, sice až nahoře u střechy, a my jsme viděli ty kamiony s těma lidma, jak prostě projíždějí do plynu vlastně. A ty lidi zpívali skutečně, kde domov můj. Teď se vypráví a píše se o tom, že zpívali Hatiku a že zpívali, já nevím, Internacionálu, ale já tohle nemůžu potvrdit a vím, že prostě jedině, že zpívali kde domov můj. Možná, že třeba zpívali z jiných kamionů, ale jelikož jezdili všichni podél toho našeho bloku, takže já to neslyšel. A prošel jsem vlastně tou selekcí, kterou Mengele nakonec v tom 44. udělal. Napoprvé jsem proběh před ním nahej a byl jsem vybraný do toho komanda Schwarzheide. A taky jsme pak jeli pryč, ale šli jsme kolem plynové komory. To jsme poprvé vlastně viděli otevřený vrata toho dvora a viděli jsme ty hromady mrtvých tam ležet. Tak to jako poprvé jsem to viděl, ale celou dobu jsme to věděli, že tam je plyn a podle toho se taky v tom rodinném táboře žilo, že věděl každý, že tam je jenom na půl roku už. To všichni věděli, že jdem do plynu.